Já si myslím, že jsme dneska ostru vůbec neudělali. My jsme se měli s tím, že Kladno je neskutečně silný tým, zkušení hráči. Trošku nám zaskočil ten začátek, když jsme dostali rychlý góly, což samozřejmě není v prvním utkání, ale pak jsme dali gól hnedka, což si myslím, že jsme to trošku tu hru srovnali. A co asi rozhodlo, tak rozhodlo druhá třetina, kdy jsme využili přesouvku 5 na 3, 5 na 4. Tam se podobně nemohl chleba. Na třetině jsme chtěli otevřít a super, to samozřejmě to využil těch odjezdů a dva góly z přečíslení a víceméně dostali 3 nebo po zápase už. Samozřejmě my jsme do toho dobře vstoupili, šli jsme brzo do vedení, bohužel nás zase mrzí ten kontaktní gól, je to po několikátý. Kdy my dáme branku, taky Lacino inkasujeme, nebo Lacino hned brzy a my jsme tím hodně znervózněli. Já samozřejmě musím poděkovat klukům, že zvládli po takový dlouhý době domácí utkání před vynikajícím publikem. Touhle cestou jim chci poděkovat, že když viděli, že se nám ne všechno dařilo, tak zůstali na naší straně a já věřím tomu, že příště podáme ještě o kousek lepší výkon a znova je do toho hlediště přitáhneme. Vždycky jsem dál rozhodčí a teda musím dneska říct, že z mýho pohledu, ne že nám dalo přesouvku 5 na 3, nebo že jsme tam nějaký přesouvky dali, já si myslím, že to bylo dneska docela kvalitní výkon. Samozřejmě některé věci tam byly sporné, ale když by takových výkonů bylo víc, si myslím, aspoň nám teda. Já souhlasím. Ale já teda jsem zvyklý, že se k výkonům rozhodčí se nevyjadřuje. Mě to překvapuje na těch tiskovkách v té první lize, prostě se nebojí pustit do rozhodčích. Já si myslím, že nám to bezprostředně v těch emocích po těch zápasech nepřísluší a s tím to, že se k tomu nevyjadřuju, ale souhlasím s Radkem. Ustál to, nic se nenalhávejme. Je to jediný hřiště, který je takhle úzký, ty kontakty tam prostě jsou. To bude další moment, který tady bude jedna z priorit, aby rozhodčí něčemu nepodle, protože těch sporných momentů tady bude hrozně moc, že tam není prostor na to, aby hráč nebyl v kontaktu, naopak to je jenom o osobním souboji a jo, už stalo to.